Pojďte se zaposlouchat do podcastu Pohrstech od společnosti Sodexo Benefity, který pro vás moderuje Zuzana Krajča. Příklad, bonusový systém na kápička, ale to, jak agresivně nebo pomalu zvednout plat, by mělo být spojený s kompetencí, protože kompetence je dlouhodobá, ta se nezmění za den. Jakmile ten člověk cítí, že je jenom prostředkem, tak se zabíjí jeho tvořivost. Kdybych byl zaměstnavatel, který by podnikal čemkoli čemkoliv jiným než to, v čem podnikám, kde tak nějak všichni zaměstnanci by default teda cvičejí, tak bych, já bych možná, já bych možná zavedl povinný hodiny tělocvik Já to si nedělám prdel. Pokud se můj systém hodnot nezhoduje s tím vaším, tak nemáme o čem vyjednávat, protože jediné, k čemu by to vedlo, je, že se začneme dohadovat o tom, kdo má pravdu a čí hodnoty jsou lepší a kdo je lepší člověk. Nenechte si ujít rozhovory o HR, biznisu, osobním rozvoji a mnohem dalším. Vždy se zajímavými hosty. Podcast Pohrstech pro vás připravuje Sodexo Benefity, váš parťák ze světa HR a benefitů. Krásný den, dámy a pánové. Mým dnešním hostem je Linda Štucbartová, která kromě toho, že pracuje dlouhá léta jako mentorka a kaučka, tak je první certifikovanou lektorkou takzvané sebevědomé obrany pro každého, což je unikátní systém sebeobrany z Izraele. U dnešního podcastu vás jako vždy vítá Kamila Paličková a vy posloucháte podcast Redline. Krásný den, Lindo, dobrý den. Dobrý den a děkuji moc za pozvání. Já moc děkuji, že jste dorazila. Já jsem zaznamenala na Facebooku, že se věnujete tomuhle tomu tématu. Přiznám se, že to na mě vyskočilo poprvé a nesmírně mě to zaujalo, protože téma ta kolem žen, mužů, pocitu bezpečí, důvěry, práv, vymezování hranic jsou poslední dobou poměrně aktuální. Řekla bych i uh, velmi často třasklavá, že se tam jako potkává, setkávají se tam různé pohledy, úhly pohledů. A tenhle ten systém mě zaujal, protože vím, že to není čistě jenom bojový systém. Takže uh, skočíme do toho rovnýma nohama a pojďme si říct, kde se to ve vašem životě vlastně vzalo, protože obvykle nic není náhoda, většinou to začíná nějakým osobním příběhem. Tak kde se to vzalo u vás? Tak, já děkuji i za to vysvětlení. Ne, není to krav Maga, ne, není to další z bojových sportů. Já sama jsem se bojovým sportům ani bojovému umění dlouho nevěnovala. Ale, jak říkáte, ta témata si vás najdou. Já se dlouhodobě věnuji spolupráci Česka a Izraele. věnuje se rozvoji vědy, výzkumu a inovací a samozřejmě také inspirujícím ženám. A bývalý velvyslanec Izraele Daniel Meron říkal mi jednou takhle o adventní neděli, protože Izraelci v neděli pracují: Je tady hrozně zajímavá žena, musíš se s ní setkat. Takže jsem překopala rodinný program a řekla jsem, že teda nedělní večer věnuju této zajímavé ženě. Byla to Judith Sidikman, a mimochodem jedna z 50 nejvlivnějších žen Izraele, sociální podnikatelka, která mi řekla o tomto systému, ono se to překládá Empowerment Self-Defense. Já jsem to nechtěla překládat jako sebevědomá sebeobrana, aby to nebylo jako, že podněcujeme k Boji, ale chci to překládat jako sebeobrana pro každého. To znamená pro ty cílové skupiny, které jsou nějakým způsobem náchylné. A už jste i zmínila, že prostě pandemie nám velmi zavařila. Probíhala takzvaná pandemie ve skínu, nárůst domácího násilí a ty statistiky opravdu nejsou radostné. Každá třetí žena Každé páté dítě, každý šestý chlapec a každý desátý muž se v průběhu života setká s nějakou formou násilí a agrese. Teď pokládám otázku, když říkáte násilí a agrese, co všechno to zahrnuje? Tak, to je velmi dobrá otázka, protože my se hodně často bojíme nějakého toho já tomu říkám, uchyláka, který na nás vybavne z křoví. Přitom opět statistiky ukazují, že ve více než 80% je útočníkem nám někdo blízký a známý. A tam právě přichází ten koncept sebeobrany, který já do Česka přináším, své ovoce, protože možná je někdy daleko jednodušší zaútočit nebo ubránit se někomu cizímu, než prostě někoho, koho mám ráda, s kým jsem ve vztahu, vymezit si hranice, Říci, si, že toto mi vadí, že toto mi je už nepříjemné. A pojďme si říct, jaké formy agrese jsou. Je předsudečné násilí vůči lidem s postižením nebo vůči lidem z jiného vyznání. Máme šikanu ve školách, ale velmi často spolupracuji například s pacientskými organizacemi, kteří se učí asertivně komunikovat s lékaři a s nemocničním personálem. Já sama jsem vlastně toto zažila, když jsem měla velmi nemocnou maminku. A najednou jsem zjistila. Jak český zdravotní systém, který je výborný a máme medicínu opravdu na špičkové úrovni, ale ta komunikace velmi selhává. Přitom ta komunikace a ta jistota, to je něco, co ten pacient potřebuje. Hmm. Já jsem několikrát v podcastech řešila i, nebo jsme se dotkli třeba tématu porodnického násilí, který, což je specifický název v, že jo, v době, kdy ta žena je mimořádně zranitelná a je pro ní velmi těžké, jako by si vymezit ty hranice. Takže se dokážu představit, že těch situací tohoto typu je velmi mnoho a je velmi lehké podlehnout a nechat se zasunout někam, kam člověk vlastně nechce. Hmm. A já vlastně říkám, že ta agrese a to násilí má mnoho forem. Není to pojem ve slovníku. Takže pojďme se naučit, jak se mu bránit. Konec konců učíme se finanční gramotnosti, učíme se mediální gramotnosti. Jsou státy, které mají tento typ sebeobrany již zahrnuty do výuky je to Izrael, kde vlastně tato metodika je hodně rozšířená, ale je to třeba i Kanada, Spojené státy americké, v Evropě je to Albánie. Musím říct, že jsem zvědavá, kam se teď dostaneme, protože teď z toho povídání trošku mám pocit, že to hodně jako souvisí s asertivitou, se schopností identifikovat, co já doopravdy chci a umět si vlastně o to říct, což bych řekla, že v rámci komunikace je ještě velký problém říct, tohle už se mi nelíbí nebo toto necítím dobře, tak jsem zvědavá, kam nás to teď zavede ta cesta. A já bych ještě začala prevencí a využívání intuice. Vlastně ten princip sebevědomé sebeobrany nebo sebeobrany pro všechny, abych to říkala správně v česky, brandově a marketingově, je založený na pěti pilířích. V angličtině se to rýmuje, think, yell, run, fight, tell. Já jsem to trošičku přebásnila do češtiny. Mysli, zakřič, utíkej, bojuj potom, nazdílej, buď OK. Tak. Mm -hmm. Takže ještě než se vrhneme do té komunikační složky, která je zásadní, tak pojďme k té intuici. A já o vás, Kamilo, vím, že jste fanda do zvířecí říše. Rozhodně. Že máte velkou vášeň ve zvířatech. Tak když dovolíte, já jsem si připravila nějaké konkrétní ukázky. Takže princip intuice. Co dělají zvířata? Co dělá taková laň, když se pase a najednou někde slyší, že křupla větvička, že se změnil vítr za co udělá? Spozorní, začne mapovat to své okolí, jestli od někud náhodou nejde nebezpečí, nebezpečný, začne to zpracovávat a pak případně buď pokračuje v té potravě, anebo utíká. Tak, výborně. A člověk bych řekla, že je jediný živočišný druh, který se o tu intuici velmi často připravuje. Co děláme na ulici? Nosíme sluchátka, koukáme no do mobilu, nosíme kapucu a tak dále. Takže velmi často některé signály, že se děje něco, k nám ani nemusí dojít. A potom my, a ženy to mají obzvláště, jsme velmi socializováni tak, abychom tu intuici potlačili. Takže dejme tomu, něco se nám nezdá, ale najednou si říkáme, to bude blbý, když se otočím a třeba nechám ho projít. Nebo někdo se o nás otře v tramvaji a v autobuse a my si říkáme, to je asi tím, že je tady tak plno, on to rozhodně tak nemyslí. No a co dělá agresor? Pokračuje. Mm -hmm. Velmi často se ukazuje, že ta intuice směřuje na náš emoční mozek a tím pádem má za cíl nás chránit. To jsem teď chtěla říct. Já musím říct, že jako to velmi zpracovávám, protože zrovna témata jako intuice, emoce, smysly, rozum. Uh, tyhle ty věci jsou témata mě velmi blízká, uh, takže teď jako jsem vlastně i tak zkoušela si tu situaci představit a přemýšlím nad tím, který ty části to identifikou. protože speciálně teda my ženy intuici máme výbornou, že jo, i když potkáme třeba toho chlapa a podobně mm -hmm. a pak si říkáme sakra, když jsem to jako věděla. No ale teď nám do toho vstupuje ten mozek a speciálně v naší společnosti si pojďme jako říct, že se nám teď opakovaně dostává takové toho, používejme ten kritický mozek, mm -hmm. protože ta intuice, mm -hmm. ta spadá do té jako oblasti mm -hmm. a podobně. Mm -hmm. To znamená, myslím si, že je vlastně i těžký se v letom vlastně zorientovat, co, kde, jak a to, co vy jste třeba řekla, ten příklad s tou laní, tak tam vlastně hodně pracují i jako smysly, mm -hmm. že mi přijde, že to je jako kompletní zapojení mm -hmm. všech těch uh, mm -hmm. složek vlastně dohromady. Mm -hmm. Mm -hmm. A z toho je potřeba teda něco ukutat a ještě mít sebevědomí na to, že když se otočím, tak si u toho nepřipadám jako blbec. Tak a my s mojí kolegyní Biankou Urbanovskou, která učí na Slovensku, říkáme, že na našich workshopech posilujeme sval trapnosti. To je tak hezký, se mi líbí. otočím a co si kdo o mě pomyslí. Ohradím se... A možná část tramvají si řekne, a ah, to je zase nějaká nenalagená a tak dále a tak dále. My ženy to vždycky schytáme. Ale jak já se budu cítit, já posílím svůj pocit bezpečí a to, že jsem se za sebe postavila. A to je hrozně důležité. Takže říkám, trénujte sval trapnosti. Já mám takovou jednu historku, uh, že jsem jako lektorka šla a ano, mobilování na ulici se občas stává i mně. A když jsem takhle šla po temnělou ulici, tak najednou byl velmi blízko muž. Už jsem vlastně jako nedokázala nic jiného, než se otočit. Viděla jsem, že je blízko, tak jsem zařvala. To je totiž ta komunikace a to je využívej svůj hlas. Ne druhý prvek. A on se leknul a zařval taky. <laughs> Takže jsem viděla, že rozhodně nemá nějaké, nějaké úmysly, <laughs> přesně, viděli jsme se zároveň, mně to tak trochu patřilo, protože jsem se neměla spronevěřit svým zásadám a vlastně já jsem se mu omluvila a já jsem říkala, nezlobte se, já jsem se jenom strašně lekla a on říkal, já jsem se lekl taky, jak jste zařvala a já jsem říkala, víte... Mně to je nepříjemný, když vlastně jdu takhle sama a najednou za mnou muž a on říkal, děkuji za zpětnou vazbu, mně by to nikdy nenapadlo, tak mm -hmm. já přejdu na druhou, na druhou část ulice. Tak to si myslím, že byla zase velmi vyspělá reakce, teda, že by mohly být různý, ale je to moc hezký. protože samozřejmě uh, ty strachy podle mě, které prožívá žena a které prožívá muž, jsou různé. A většinou, jak se říká, když neoboješ boty toho druhého, tak prostě nevíš. A samozřejmě muž je muž nikdy nebude znát ty pocity, které prožíváme my jako ženy, které máme určitým způsobem samozřejmě ty rizika specifická. Uh, takže to je, si myslím, že je výborná strategie. Sama jsem tu situaci mnohokrát zažila. Pamatuju si i historicky, pravda je, že teď už jako moc v noci nechodím sama, ale pamatuju si i mnohokrát ten vnitřní boj toho, jestli teda přejdu na tu druhou stranu nebo nepřejdu, přesně ta situace vlastně, kterou vy popisujete. A obvykle pak jsem si říkala, ty jsi ale blbec, protože mi zůstal ten špatný pocit z toho, že jsem vlastně tu situaci nevyřešila, že jsem to neudělala. A uh, máte pravdu, že v okamžiku, kdy se za sebe člověk postaví, tak uh, ta situace se nějak jako rozsekne a zůstane ten vnitřní dobrý pocit z toho, že se to vyřešilo. Tak. A nebo historka k popovídání. Jo, přesně tak, <laughs> tak přesně tak, přesně a tak. A myslím si, že i proč jsem to sdílala, že je důležité o tom s muži mluvit, uh, jak my se cítíme, uh, když tuto metodiku vyučuju na středních školách. Tak velmi často za mnou kluci přijdou a říkají, děkujeme a holky, my doteka jsme nevěděli, že vlastně se necítíte OK chodit sami po setmění, že opravdu jako zvažujeme, co si vezmeme na sebe, byť víme, že za agresi je vždycky zodpovědný útočník, tak ale ten tlak té společnosti, hned se ptát, co měla dotyčná mm -hmm, na sobě, ano. jak se chovala, neusmívala se příliš a tak dále, je zase něco, co nám neprospívá. Takže je super, že se o tom bavíme. Mm -hmm, určitě. Uh, vy nabízíte kurzy, tak uh, co všechno se tam uh, dá naučit? Mm -hmm. Mm -hmm. Tak probrali jsme práci s intuicí, kdy si zkoušíme nějaké vlastně posilování intuice, protože je, je to sval a dá se, dá se cvičit, je to dovednost, tak mentální sval. Uh, dalším krokem je mysli za křič, to znamená využíváme svůj hlas, učíme se opravdu křičet, učíme se křičet naplno. Posloucháte rádi podcasty a přemýšlíte, jak si jejich pomocí získat větší povědomí a více zákazníků pro vaši firmu? Tento podcast vydává společnost EP Events and Production a pokud vás zajímá víc, podívejte se na web events -production .cz. Najdete tam případové studie, články s radami a tipy pro úspěšný firmní podcast. A samozřejmě taky kontakty na nás. events -production .cz. Tohle je teda velký téma, si myslím. Skoro bych možná si troufla říct, že ze všech těch témat bude největší, protože ono často je problém ani ne zakřičet, ale jenom slušnou formou v normální hlasové výšce vlastně si říct, co chci, co potřebuji a nějakým způsobem se vymezit. Na tož teda nahlas zakřičet. Vím, že dneska existují i různé kurzy na to, aby opravdu ty ženy to ze sebe jako vypustily mm -hmm. a byly schopný zakřičet, protože mnohdy stojí, koukají a nevydají ani hlásek. Je tam ten moment a je to popsáno. To je ten moment freeze, neboli to zamrznutí, kdy vlastně my tak jako nevíme, co, co dělat, jsme překvapené a potom vlastně bychom měli jít buď to do útěku, Anebo do boje. Problém je, když ten moment zamrznutí trvá dlouho. Ale zpátky k té práci s hlasem. Perfektně jste popsala komunikační formuli, kterou zase cvičíme na situace, ať už s neznámými agresory, anebo třeba s rodinnými příslušníky, které naše hranice překračují. Takže popišme svůj pocit jak se u toho cítíme, protože ten dotyčný vlastně nemusí vědět, že nám se to nelíbí. A potom taky můžeme říct, co to s námi dělá. Jo, že nám je to nepříjemné, že se u toho necítíme dobře a tak dále. No a důležité je také jako navrhnout, co by dotyčný měl dělat. Takže klasická ta situace v autobuse, stojíte příliš blízko, je mi to nepříjemné, poodstupte si. Učíme zároveň i takzvané laskavé ne. Velmi často, už jsme zase u těch blízkých, je to takové, jestli mě máš ráda, tak to pro mě uděláš. Takové trošku, trošku vydírání s láskou. Je to tam, je to tam, proto je to láskyplné, ne. Že vlastně řekneme, mám tě ráda, ale ne. Kdy vlastně řekneme, že nám na tom vztahu záleží, ale že prostě toto je už nad rámec našich hranic a naší ochoty. Vůči nadřízenému respektuju tě, ale ne. A, a, tak dále. No a trénujeme to. Takže je to takové trošičku hlasové, trošičku komunikační cvičení. Křičíme od jedné do desíti. A zjišťujeme, co to pak dělá, když křičíme od desíti a u jedné šeptáme. A vyzkoušejte si to, doporučuji našim posluchačům. Mnohdy zjistí, že je velmi snadné něco eskalovat, ale horší deeskalovat. Takže proto vlastně je důležité začít hned po prevenci a práci s intuicí, s tou klidnou komunikací. No a já nabízím účastníkům i účastnicím svých kurzů, ať nevynechají jedinou příležitost něco reklamovat. Konkrétně situace teď ve službách by se dala říct, že je ideální pro sebeobranu pro všechny. Uh, reklamujte boty, které vám nesedí, uh, pokud vám donesli studené jídlo a tak dále. Protože to jsou přesně ty momenty, kdy vy se sama za sebe postavíte a najednou se cítíte úplně jinak. Mm -hmm. Já si myslím, že tam může být jako specifická situace, potom v okamžiku, kdy právě máte pocit, že, se, že jste v podřízené pozici a že v okamžiku, kdy řeknete ne, tak si můžete velmi uškodit. To znamená třeba jednání s úřady kteří vlastně mají nad vámi právo veta do určitý míry. Ten systém je v tomhle jako velmi neúprosný, ale v tom systému pracují lidé a často uh, ty lidé samozřejmě mají různé kvality nebo právě s nadřízeným a podobně, takže si dokážu představit, že tam do toho vstupuje i ten faktor, který uh, vlastně když ten člověk vyhodnocuje ty rizika a říká si hele, ale on mě potom vosolí pokutou, on udělá toto, on udělá tamto, že to je ještě jako level výš v tom vymezování se. Určitě, proto je důležité to trénovat, proto je také důležité vědět, když já začnu s dílením svých pocitů, tak je to takzvaná ta moje emoční zahrádka. Tam nikdo nemůže, to je moje bezpečí. Když já vám řeknu uh, Kamilo, Uh, já se tady cítím dobře, ale kdybych náhodou řekla, uh, Kamilo, nezlobte se, je tu moc vedro, necítím se dobře, tak asi neřadačnete mě přemlouvat. Ne, Lindo, uh, cítíte se dobře a tak dále. Ale začneme vlastně jakoby řešit nějaký postoj a vy si to neberete osobně, Musíme teda posluchačům říct, že uh, točíme v den, kdy je poměrně vysoká teplota, máme tady dost teplo a nem, nemůžeme pustit klimatizaci, protože by nám hůčela do mikrofonu. Ale stále je to příjemně, ale nabízelo se to jako příklad. Určitě. Sdílet vlastně ty své pocity. Uh, hodně se s tím setkávám třeba v rámci mezikulturní komunikace. Teď konkrétně máme velkou uprchlickou vlnu z Ukrajiny, a Ukrajinky nejsou zdaleka tak kontaktní a zdaleka tak zvyklé prostě objímání pusa na tvář a tak dále. A bojí se vlastně ohradit se, protože si myslí, že by nezapadly. Takže tím, že vlastně oni do toho kontaktu jdou, tak ale jenom posilují na stereotyp, že my si myslíme, že to je OK i v jejich kultuře. Ano. A vlastně my se nenaučíme nic o nich a zároveň oni tímto způsobem, že třeba jenom nevědí, jakým způsobem na to upozorně, protože jsou vděčné za to přejetí, jsou tady rády a tak dále, tak zároveň ale se jim prohlamuje osobnostní bezpečnostní zóna. Takže i na to je třeba ano. dát pozor. Jsme vlastně tak trošku zpátky u autenticity a u schopnosti vlastně vyjadřovat teda svoje emoce a jít tak řekněme jako s tou vnitřní pravdou do světa. Tak a ještě zakladatelka principu sebevědomé sebeobrany Judici Kdykman říká, schopnost bránit se je lidské právo, je to naše právo, nenechme si ho vzít. My totiž velmi často spoláháme na to, že bezpečné prostředí nám zajistí policie, Uh, místní složky, vláda, společnost, ale tyto potrostředí jenom vytváří. Za tu vlastní bezpečnost jsme si opravdu zodpovědní my sami. Ano. Tak co je další krok? Jak takže, tam to pokračuje? Takže už máme mysli za křič a ještě paralela z říše zvířat uh, určitě Uh, diváky, posluchače nepřekvapí, že let jsou to ty nejmenší zvířata, konkrétně velmi často hmyz, který vydává neuvěřitelné množství zvuků, i velké na decibely. Třeba vezmete si takovou cikádu v poměru tělo a výkon a tak dále. Takže vlastně objevme ten svůj hlas a objevme i to, že v nějakých kritických situacích nám prostě ten křik může pomoct. My jsme takový národ pejskařů, tak nemusíme, že chodit daleko, jak se říká, nejúřvanější jsou Yorkšíři právě, protože jsou malí. Tak, tak. A, a není to krásné vlastně i takhle dokážou se bránit. Takže máme mysli, zakřič, utíkej. Utíkej může být fyzické, akorát, že já jsem po dvou covidech a fakt jako to ještě na běh nevidím. Hodně, jak jsem říkala, pracuju s nějakými skupinami, ať už lidí nemocných nebo osob se zdravotním postižením. Takže utíkej přesně může být už ta deeskalace. Utíkej taky může mít nějakou formu prostě ukončení konverzace, která nám není příjemná. Utíkej může mít i nějakou formu, že mezi sebe a agresora třeba můžu dát auto mm -hmm. a tak dále, takže pak hrajeme tak jako... Pokouším přesně. se vystoupit z té ano, situace. Ano, ano, zase. Vlastně další technika sebeobraná, a ještě jsme vůbec k boji nedošli. Takže nezapomínat na to, že ne vždy v té situaci musím zůstat. A když máme ty vyděračské telefonáty seniorům, tak já vždycky říkám, můžete zavěsit. Nemusíte to poslouchat. Teď ten nejnovější přístup není jenom o energetických šmejdech, ale o tom, že vlastně oni nějakým způsobem mámí ze seniorů peníze pro pomoc vnoučatům. Já říkám, zavěřte, ověřte si to. Pokud je to vážné, oni vám opravdu zavolají znovu a vy získáte ten čas. Velmi často, když už jsme totiž vtaženi do té reakce, tak máme pocit, že přesně nyní z ní tak zkusme hledat mm -hmm. nějaké ty únikové mm -hmm. cesty. Pravda je, že tohle je, když to malinko teda teď rozšířím, taky téma, které často v podcastech řešíme, že je možné v životě obecně odejít ze situací, což lidé často nevnímají a je jedno, jestli to je od přátel, který vás zradí, od partnera, který vám ubližuje, z práce, která vám nevyhovuje a že velké množství lidí pro mě osobně, protože já jsem takový jako člověk, který je schopen jako úplně opustit všechno a začít někde znova, takže pro mě je vlastně poměrně nepochopitelně, ale těch lidí, které potkávám, kteří jsou schopní 10, 15, 20 let vlastně zůstávat v situaci, která není pro ně komfortní, tak pro mě to je poměrně fascinující sledovat a dokážu si teda představit, že v okamžiku, kdy se nakoncentruje stres, nebo nějaká silná nepříjemná emoce teda v nějaké situaci, o který, o který vy mluvíte, takže o to vlastně náročnější pro toho člověka může být z té situace jako odejít a vlastně vědomně z toho vystoupit a říct si ne, volím si jinou cestu, jinou variantu. Uh -huh. a, a zase v tomhle tom my máme takové to tunelové vidění, když jsme pod stresem, takže nám to tělo moc nepomáhá, takže pojďme si tady říct, jak nám může pomoci mysl. Tak no a dostáváme se k boji. Když všechny ostatní částky selhaly, to znamená intuice, prevence, komunikace, deeskalace, tak já říkám, že každý, jak je zodpovědný za svoji bezpečnost, tak každý se může naučit se bránit, ale každý z nás na to bude jinak. Někdo má silnější horní polovinu těla, někdo má silnější dolní polovinu těla. Lidé s postižením mají velmi často kompenzační pomůcky. Takže svého nevidomého kamaráda jsem naučila, ať tu bílou hůl neschovává v neznámém prostředí, protože on se perfektně umí pohybovat bez ní, ale že to vlastně může být jeho zbraň. A Vozíčkáři, když chce někdo jim ublížit, tak zároveň musí jít velmi blízko do jejich osobní zóny. A tam vlastně nastává to, že my učíme pár takových jednoduchých chmatů, hmatů. <laughs> třeba úder dlaní ruky. To je vlastně místo, které je velmi odolné, velmi pevné. A když cílíte někam na obličej, tak toho útočníka zasáhnete, zpomalíte a přesně mezi tím můžete získat čas, získat pozornost a tak dále. To samé některé kopy. Nemusíme vždycky mířit na rozkrok konec konců velmi často tamto pánové čekají, ale ono stačí koleno, ono stačí holeň. to samé ženy, které chodí na podpatkách, uvědomit si, že ten podpatek a rychlé šlápnutí na nárt může být velmi silná sebeobraná zbraň. No a potom samozřejmě lokty kolena. To znamená princip, využívám tvrdých silných míst svého těla na slabá místa protivníka, to znamená obličej, ohryzek, um, popřípadně, jak už jsem říkala, slabiny dolní polovina těla. Jak to jde, že nám tohleto při tréninku, protože tam přece jenom opět vstupuje sebevědomí a mysl a ten pocit té trapnosti? Um, tak vzhledem k tomu, že už je, to učíme až jako čtvrté v pořadí, tak už si ženy Dokážou věřit. Já vždycky říkám, ať u těch hmatů zároveň i křičí. Je to o tom, že stoupá adrenalín, oni se okysličují, lépe dýchají a pořád ještě mohou přitáhnout tu pozornost. No a co je vlastně takový ten průlomový moment, je, když já tu lapu, kterou držím, naučím, jaký mohou držet oni a oni si vyzkouší, že to je opravdu rána. Že vlastně i neškolený člověk po pár sezeních vlastně se může nějakým způsobem ubránit. Protože, tady nám zase nahrávají statistiky, ti akretosoři velmi často čekají snadný cíl. Oni nečekají, že mnák proti ním nastoupí mistr v MMA. <laughs> Takže vlastně velmi často zase ta uh, úspěšnost toho, když se ženy brání, je na 87 až 89 procentech. Mm -hmm. To za to stojí. To je... To je jako velmi úspěšná statistika, musím říct, až mě to až mě to jako překvapuje. A ještě mě zajímá, uh, jaký je poměr mužů a žen, se kterými pracujete? Mm -hmm. Tak já jsem primárně uh, lektorka, která je školená pro ženy a smíšené skupiny a těším se, až budu mít certifikovaného mužského lektora. Uh, je pravda, že více k nám chodí ženy, ale vlastně pracuju i s muži, protože, jak jsem říkala, i mužům se v některých kategoriích to předsudečné násilí nevybírá. Ale pojďme ještě zpátky k tomu boji. Moje kolegyně v zahraničí často pojmenovávají svoje kluby Lions, po lvicích, jo? A co to znamená, bojují jako lvice? Posloucháte rádi životní příběhy a osudy lidí, kteří své aktivní roky prožili v divokých devadesátkách? V podcastu Old Schoolers vám Tomáš Nezmeškal každý týden představuje zkušené biznismeny a zajímavé osobnosti. Zkrátka inspirativní lidi, kteří našli své poslání a nebáli se plnit si své sny. Jak se dopracovali až tam, kde jsou dnes? Podcast Old Schoolers nejlepší scénáře dokáže napsat jen život sám. Odebírejte na všech podcastových aplikacích, jako je Spotify, Apple Podcast nebo Google Podcast. Tak lvice jsou já bych řekla, že lvice jsou poměrně výjimečné v té e, říši, protože oni dělají obrovské množství práce i za lva, u kterého teda všichni čekají, že on je ten silák, ale nakonec to odmaka často ty lvice, včetně schánění potravy. Ale jsou velmi vědomí a velmi jako inteligentní v tom, jak pracují vlastně v té situaci. A to si myslím, že je hodně výjimečný odlišuje od některých dalších zvířat. Tak a pojďme si říct, ženy v dnešní době, velmi často přinášíme svůj díl obživy do rodiny. Staráme se o mláďata. A velmi jsme spolupracující, jsme ty týmové hráčky, máme tu empatii. To znamená, já vlastně říkám, bojujme jako lvice nejen za ostatní, ale i za sebe. Trošičku by bylo fajn uh, si znovu uvědomit tu ženskou sílu a tu výjimečnost, kterou přinášíme, ať už do týmových interakcí, ať už do vedení a ten jiný úhel pohledu. Takže proto vlastně já, já ráda používám ty lvice jako paralelu. Mm -hmm točíme se hodně kolem té zvířecí říše, mě to samozřejmě těší, protože i v mojí knize jsem hodně tyhle ty vlastně příměry používala. My často zapomínáme, že jsme vlastně součástí zvířecí říše a snažíme se vydělit, ale vlastně toho ponaučení je v té zvířecí říši velmi mnoho, když pozorujeme a umíme číst v tom jejich chování a v okamžiku, kdy teda zabojujeme, tak co následuje? Následuje ten poslední bod, a to je sdílej. Um, my jsme sociální tvorové, takže sdílejme, co se nám povedlo, ale třeba sdílejme i, jaké nebezpečí nás potkalo a ostatní se z toho můžou poučit. Um, pokud se nám něco špatného stalo, nenechávejte si to pro sebe. Ale najdeme pomoc a najdeme pomoc, která opravdu bude ta efektivní. Najdeme tu podporu, ne že nás někdo odsoudí a první otázka byla, kolik si měla drinků a nebylo příliš pozdě. Tak, tak to opravdu sdílení nevypadá. Takže velmi často právě i řeším, jsme zpátky u komunikace, jak někoho vyslechnout, co říkat, co neříkat, jak tam opravdu pro někoho být. No a zpátky k té zvířecí říši. Jedno ponaučení, které bychom si mohli vzít, je neviděla jsem u zvířecího druhu, že by matka oddělila syny a těm by řekla, vy jste ty draví a je v pořádku, že servete a když přijdete s rozbitým tričkem a kolenem, je to OK. A zároveň mláďátkům ženského v pohlaví by se řeklo, vybuďte tamhle v koutě, vždycky se rozdělte, vždycky se ustupte, vždycky ustupte, protože jinak budete za hysterky. A vlastně, když se podíváme na tuhle socializaci, tak ta nám zase neslouží. A neslouží ani mužům, protože vlastně je potom očekáváno, že třeba muži nepláčou a neslouží ani ženám, protože každá žena, která se za sebe postaví a zvýší hlas, je hned nálepkována jako hysterka. Mm, tohle si myslím, že krásný téma, uh, ta schopnost vlastně každého z nás i pohybovat se v různých rolích. A umět měnit vlastně ty svoje role a tu svoji energii, případně podle potřeby, že jednou jsem ta hodná holka, po druhý jsem máma a po třetí jsem teda ta taxena, mm -hmm. která se za sebe mm -hmm. umí postavit. Tohle speciálně u žen bych řekla, že je mimořádně důležité téma. Já jsem ráda, že se mi tady hodně vrací a že se bavíme o těch rolích, které je důležité zastávat. Takže díky za to, že jste vnesla tenhle ten bod sem. A když někdo bude chtít vyrazit na ty, na ty vaše kurzy, tak kde vás najde? Uh, tak um, s ohledem na to, kolik kurzů jsem rušila během pandemie, já teď funguju. Buď to na základě spolupráce s jednotlivými organizacemi, s jednotlivými firmami, uh, ve spolupráci s další certifikovanou uh, kolegyní máme k dispozici i tělocvičnu a zároveň si jsem jistá nebo vědomá toho, že když mluvím o bezpečí, tak bych i bezpečné prostředí měla vytvářet. To znamená, nabízím třeba i kurzy pro dvě kamarádky. Nabízím kurzy dcera matka. Prostě někomu, kdo by, komu by se do velké skupiny nechtělo, tak je možnost tady Vlastně mít takovýto tříhodinový privátní workshop, protože když něco hlásám, tak bych to také měla poskytovat. Hmm. Dokážu si představit, že tomu, komu se nechce do té velké skupiny, tak je ten, kdo to potřebuje nejvíc. <laughs> je, je to tak, je to tak. A nebo velmi často jsou to lidé, kteří začínají hodně tou prevencí, jo, kteří m, mám dost takínků. Kteří mi takhle pošlou svoje dcery a svoje manželky. Mm -hmm. uh, Lindo, já moc děkuji za tohleto. Čas neúprosně běží a já teď přeskočím na jiné téma, které mě osobně velmi zajímá. A chtěla bych ještě pár minutek posledních, který máme. Uh, tak uh, tam odskočit, kde se vzala ta vaše vášeň pro Izrael? Um, já jsem to vystudovala. Já jsem vystudovala v Oxfordu hebrejštinu a židovská studia. Málo kdo to ví, protože pak jsem pokračovala mezinárodními vztahy v Ženevě. Tehdy mi ta specializace totiž přišla velmi úzká a málo praktická. A vlastně po 15 letech jsem se k tomu vrátila. Takže mm -hmm. je, to, je to tak, že se vracíme a že nikdy nevíme to, co v mládí. Kam nás tak trošku jako srdce uh, přivané, kdy se to zúročí. Tak já teď půjdu ještě o kousek dál. Mě, mě jako zajímají vždycky ty motivy, které jsou za, uh, za tou volbou, kterou lidé dělají, nebo za tou cestou vlastně. Uh, protože vy jste mohla uh, studovat afrikánštinu, jo, nebo portugalštinu, nebo cokoliv jiného, ale zvolila jste hebrejštinu a židovství, tak proč, proč to? když se podíváme na dějiny, a já jsem původně studovala mezinárodní vztahy a dějiny, tak vlastně české dějiny jsou s židovstvím zpěté. Jsou zpěté s židovskou kulturou, jsou zpěté s židovsko-německou kulturou. Podívejme se na Prahu, France Kavky, Miliny Jesenské, France Vertla a tak dále. Takže to byla ta jedna cesta. Ta druhá cesta opravdu České a československo-izraelské vztahy s výjimkou toho období, kdy Moskva nás donutila diplomatické styky přerušit, jsou opravdu bezprecedentní pevné. Včera jsem zrovna dávala jeden podcast o tom, jak je Izrael pro nás strategický partner, ale zároveň jak je česko strategickým partnerem pro Izrael. Jak to není, že jeden je větší, jeden je menší, druhý je významný a tak dále. Jsme na tom obě dvě země plus minus stejně a jsme neuvěřitelně kompatibilní. Oni jsou ti vizionáři, ale zároveň ne vždy jsou efektivní v plánování a my s naší vlastně takovou industriální minulostí, ale i současností vlastně můžeme se nabízet jako testovací partner, jako partner pro rolování do zbytku Evropy a tak dále. Krásný. Tak moc děkuji za to vysvětlení toho, na to jsem myslela celou dobu během toho našeho podcastu, že tohle určitě chce ještě stihnout. A vy dneska máte narozeniny, takže já samozřejmě kromě toho, že vám přeju hodně štěstí, zdraví, lásky, toho všeho, co většina z nás si přeje, ať se vám moc daří a na vaše kurzy chodí hodně lidí a pomůžou k těm dobrým věcem, kvůli kterým vy jste to začala dělat, tak je nějaké narozeninové přání, které vy máte, k něco takového, co si říkáte, tohle by se mi jako líbilo, kdyby se na tom světě událo, tak a teď mi si připadám trošičku jako modelka, ten světový mír v současné době, toho konfliktu. Ale já bych si opravdu přála, abychom se začali dívat jinak na svoji bezpečnost, protože si myslím, že když já si vhodně nastavím hranice, tak ubude agrese a šikany. Protože ti další nebudou mít takový prostor, kam se mi vrývat, a zároveň ty vztahy budou jasnější a čitelnější. Krásný závěr. Z toho vnějšího světa se vracíme zase zpátky k sobě, takže děkuji moc za to. Děkuji, Lindo, že jste přišla a ať se vám moc daří. Díky moc.